No, tady se asi nepodíváme. Tady někdo byl. Jo. Ne, tady nic nového není, fajn. Ještě jsem se nějak potřeba dostat sem, jako, ale... Clearly, this is the temple of water. Počkej, tam je někdo? Jo. Spirit, what say you? Jak se jmenuješ? Name did you go by in this world, fallen hero? Izelov, bearer of war. Je to syn vesnické čarodějky. Což je ta žena, s kterou jsme teď mluvili. What was your station as warrior, spirit? Veteran of many battles. Veteran. Younger brother of Mixcalatl. Dobře. Why do you hang your head in shame, brave one? Could not defeat one warrior. All our clan failed. Stop just one man. Tak co jim potřebujeme dělat? Ta dcera nám říkala něco o tom, že tam hrál gong. Takže se tam znovu zkusíme podívat. Pojď. Ještě tady se podíváme na ty mrtvolky. The unholy one's power must be great indeed. The unholy one's power must be great indeed. Dobře, dobře. Ne, choď dolů, sakra. A large crystal. Velký krystal. V něm něco je. Ježíš, my musíme zahrát správnou kombinaci. Simple pottery. No. Simple pottery. These gongs produce music. Počkej, počkej. Já půjdu za tou holkou. A zkusím se zeptat, jaká je ta melodie. What music do you speak of, little? The gongs. Sometimes I can get a few of them to make the same sound. It's fun. To nám to neřekne. To jako budeme muset zkoušet? A není to ta sama melodie, co byla vlastně i u těch dveří, jak jsme byli ve Hmyzím městě? To by jako mohlo být, ale už si to nepamatuju. No, jdem zkoušet. Ne, on dělá něco jiného tady ten. Tak moment. Možná by to šlo od... Ale počkej, oni jsou jinak velké. Tak zkusíme od nejmenšího. Co já vím, který z nich je větší, kruci? No tenhle se bude největší, když jako dělá, vydává jiný zvuk, ale... A nebo zahrajeme od největšího po nejmenší. A jo. No jasně. Tlaková vlna zvuku rozbila krystal. Větrný totem.
OK. A kam ho mám strčit? No, na to asi přijdem. Možná bych ho vrazla sem, ale... To nevím. Počkej, stoj. Ne, tady to nejde narvat. Fajn. Tak možná zkusíme tady jít nahoru. Sakra. No, tak tohle jim asi fakt nepomůže. Ano, já vím. Narvi tam totem. Ano, já vím, musíme tam donést svatou duši nebo něco takového. Pojď. A nebo zkusíme tu holku ještě, třeba nám k tomu něco víc řekne. Ne, dobře. Tak zkusíme někoho jiného. Taky nic. Tady starou čarodějku. Fajn, tak půjdeme jinam. Půjdeme... Tam bychom ještě tak mohli jít. Je to někam tady použít? Počkej, já zkusím jít dolů. No pojď dolů, ale kruci. Šup dolů, nejde to. Nejde to, dobře. No, počkej, můžeme jít k tomu vodnímu chrámu nějak? Nemáme jak se tam dostat. Carved stone. It seems to be a piece of something greater. Aha. Tam jsou nějaké kameny na zdi. Chlape, dones mě tam. Je to tady musíme nějak prorvat a pravděpodobně díky tomu vlastně, že jo, ta láva by mohla natéct do vody, takže to by bylo super. Big head. Ale jak to udělat? Aha, tady je ještě láva, jasně. My tady vezmeme tu sochu a respektive ji zhodíme. A jo, přeteče, výborně, máme most. Super. Tak pojď. Pojď zpátky. Tak já jdem to tady zkusit. Co tady je? Jako tahle ta část mi přijde trošičku nudná, takže se jako omlouvám, ale... Images carved in stone. Somehow these hold the key to the water temple. Takže tam někdo drží? Jo. Je ryby. Jaj. Ježíš, my to musíme zmáčknout ve správném pořadí. Jo. Heh. Tak moment. Vůbec nevím, jak jsem na to přišla, prostě jsem to vyzkoušela. On tam bude nějaký příběh, ale já jsem na tohle krátká dneska. Clearly, this is the temple of water. Otevřete mi dveře! Clearly, this is... Ah, it is some kind of mirror. Jo, tam je zrcadlo. What is its purpose? Tak moment. O, tak tam asi nehodím, že jo? Počkat, počkat, zrcadlo, to se nám bude k něčemu hodit. A tree. Ano, já vím, že to je styl, to strom. Aha, dveře, dveře! Vem to, vodní totem, vem totem. Rybička. Tak vem rybičku. Ještě něco? Nevypadá. A, už se mi to za náma zavřelo. Počkej, jak když na to stoupnu? No, to je jedno. Máme vodní totem, máme mrtvou rybu.
fajn, takže to bude chtít asi ostatní totemy. A nevím, co s ním teda budem dělat. Jestli nějak použijem tady na nemrtvého krále, nebo... Počkej, ještě jsme neskoušeli tady toho ducha. A nejde k němu jít. Ale můžem s ním mluvit? Jo. Tak co nám řekneš? Dobře, prokletý. What name did you go by in this world, fallen hero? Little is warrior. Mhm. The shaven head Otanmi? Nějaký klan? Savage destroyers. What was your station as warrior spirit? In my prime. Starší než Tepiktok, mladší než... Dobře. Dobré vědět, že jsi starší a mladší, ok. Než určití lidé, to tak bývá. A co teď? Zkusíme další temple, někde tady, nějaký další chrám. Tohle je ten... Jaguáří. A kruci. Tam máme dát na nějakou oběť. Víš co, tak já půjdu zpátky za čarodějkou zase, nebo za někým. Nechod tam, kruci písek. Tady jdem. Blbečku. Ne, nic nového. Okay. Such destruction. Surely these people did not deserve this fate. Ah, cesta. Dobrý den. One preparing for battle. Ty nejsi mrtvý. Old man, starý muži, co říkáš? I say that the end is near. Konec je blízko. Všechno toto zničí ten magor. Who can bring me? Najděte někoho, kdo mi přinese. By, ancient one? My name is Tezekatl. Tezekatl. I am the village's last hope. To si teda hodně věříš, když si myslíš, že jsi jediná naděje pro tuhle vesnici. This devil who plagues us. What is this pod you speak of? The sacred pod of might. Pod of might. It contains the seeds I require to finish my spell. Dobře, potřebuje něco, kde jsou nějaké jako semínka, které potřebuje, aby dokončil nějaké své kouzlo. Jo, ono je to na tom stromě. Na tom stromě, kde je láva. No to je výborné. Díky. Jak se tam asi dostat? Myslíš, že mi narostou křídla? How does the tree survive if it is surrounded by fire? It is magic. Je to jenom kouzlo. That grows on its mighty trunk. However, the magic is fading, and the limbs will soon wither and burn. There must be some way to reach it. Bře to uhoří. Perhaps the ancient rite of the warrior may be the answer. Odpověď. Nějaký Rite of the Warrior. It is old indeed, wise one. Je staré. Though not practiced for many generations. Vůbec ho neskoušeli po mnoho generací. To make a warrior impervious to the elements. Aha, udělá z bojovníka odolné vůči všem elementům. I don't remember the complete ceremony. Se nepamatuje kompletní ceremoniál, no to je výborný. Aha, Stone Mason. And it's over at the hut. Dobře, takže Kameník to bude vidět. A co dál? Why do you sit here, idle in the village instead of fighting? What kind of coward are you? Harsh words, your holiness. But I am not. Se řvali, proč nebojuje, on brzdíme. I am meditating. To gain the power needed to combat. Dobře, on medituje.
a potřebuje nabrat nějakou určitou sílu k tomu, aby mohl udělat to svoje kouzlo. Jak si myslíš, že prazíme toho boha? On ne, je hodně silný. Nemá prostě naději, nemá šanci ho porazit. That should sufficiently weaken him enough for you to defeat him. You would sacrifice yourself for the village? Co obětuješ pro village? Musí to být prostě splněno. What spell are you preparing? Jaké kouzlo? Spirit fire. Kouzlo jménem Spirit Fire. Energy wave formed by the souls of the dead. Dobře, udělá to nějakou ohnivou vlnu. I see the temples are nearly destroyed by Quetzalcoatl's dark magic. Yes, the totems may be in grave danger. What totems are you speaking of? The statues sheltered within the temples. These statues represent the purity of the gods themselves. I believe Quetzalcoatl fears them. Else why would he seek to destroy them? Oh. Your wife mourns for you, witch. She knows what I plan. Dobře, jeho žena ví, co plánuje. Without me. She has seen our two warrior sons die at the hands of Quetzalcoatl. Dělá přímo před očima, jak ten prostě bůh zla zabil dva lidi. OK. Another hut. The air around it smells of magic. Můžeme jít dovnitř? Ohně vole. Nemůžeme jít dovnitř. Mm-mm. Tak jdem teda za tím kameníkem. Ten by něco mohl teda vidět. Ohně kostrou, tyjo. Jestli máš ovšem nějakou kostru, když si takhle... Kdo ví, co ty máš v sobě, hej. Proč les už vždycky tady má? Sakra. Tak jo. I have found your daughter, Mason. Našel jsem tu dceru. Right, je tajem, abys mi to nějak vrátil. Ne, čas. Please find it in your heart to forgive me. I should never have doubted you. Enough groveling, chieftain. Get on with it. Yes, of course. There are two stages to the ritual. Dobře, jsou tu dvě act of bravery and heroism. Dvě fáze toho rituálu. By returning my daughter to me. Second, you must recite the names of the warriors who have come before you. Jména voriorů. I'd like to undergo the second stage of the ritual. Do you know all six names of the warriors who came before you? No, vím jak jména, ale then let us begin, Olmec. Name the six warriors, starting with the youngest and ending with the eldest. To prdele. Dobře. Jako, já si musím zapamatovat šest jmen, jo? A teďka je, ještě musím říct v pořadí. Ach jo. Dobře, tak jdem asi zjišťovat, nebo si jako vzpomenout, protože já teď fakt nevím. The Big Dog. A fisherman? Dobře, takže tady nic o věku nemáme, jo? Ale máme tu The Big Dog. The Big Dog-a. Pak je tu tenhle. What name did you go by? Ometoch. How did you earn? Like wild jaguar. Prostě ho našli. To je všechno? What was your Young. Není mladší než Xilomen. Moment, moment. Není nejmladší, je starší než Xilomen, tak. Dobře, takže ty budeš asi druhý. Jak se jmenuješ? Jsem to zapomněla. Ometoch. Ometoch. Já si to jdu psát, protože tohle je hrůza. Dobře, to by bylo. Teď jak se jmenuje ten nejmladší? To je tuším tenhle. What name did you...
Ano, nejmladší Xylomen. Fajn, to nám stačí. Teď zkusíme tady týpka. Kam zmizel? Tady byl ne? Ne, on je tady, aha. Ahoj. What name did you go by in... Mixcot. Hell's Lord Chief. Elder Brother too. Witzelop. Aha. You were the... A fajn, každopádně si to jméno zapíšem radši. Hell's Lord Chief. Elder Brother too. Mixcot. Fajn. Čau. Já jdu tady tenhle říkal, že je mladší než někdo a starší než někdo, takže se na to kouknem. Kroci písek, tady zůstane. Jméno? Centietl. A teď mi řekni. What was your station? Dobře, je starší než Tepiktok a mladší než Huitzilop. Urník šop. Tepiktok. Dobře, takže může být čtvrtý nebo pátý. Já se ho teda napíšu radši. Jdem za tím Tepiktokem, protože už mám z toho fakt hokej. Tepiktoku, ty dobytku. Jak seš na tom? Jméno. Tepiktok. Ano. What was your station? Young I was. Much older than Ometok. Starší než Ometok. Takže možná bude třetí. Jdem se podívat tady nahoru ještě zatím, protože já jsem to zapomněla, co on to říkal přesně. Ty jsi ten... Mix. Ne, ty jsi ten druhý. Jo, a ty seš... Jak seš na tom? Older než Tepiktok, ano. A mladší než Huitzilop. Dobře, takže si je tady napíšu. Ale já teď nevím, který je ten... Když ono je to vlastně jedno, nám víceméně stačí pět men, že jo? Takže... Kruci, pojď. Zkusíme to tam odříkat tomu kameníkovi. Čau, hele. Mám pro tebe jména. Takže... Xylonem. Ometok. Omeleta. Tipitok. Tiktak. Tady ta hovadina. A poslední teda Mixko. No? You are most wise, Grand Olmec. You are now ready for the ancient magics of the land, handed down to me by my father and his father before him. To protect you from the mighty elements, I must combine your stone flesh with my blood and the magics of the earth. This will create a temporary magical barrier between yourself. Máme to teda správně. How long will it last? Not long. You must be swift in your quest. Já to neudělám, tohle nejde. Dělej, ty vole, dobrý. Já nechtěl, abych šel dolů, kruci. Pojď zas nahoru. Moment, já to tady savenu, jo? Radši si to tady uložíme, dáme si...